Bernard a Bianca, noc jako stvořená k procházce. Bernard zrovna zametal podlahu v budově Združení pro pomoc a ochranu, když se objevila slečna Bianca. Jdu se projít, řekla. Půjdete se mnou? Je mi ne, řekl Bernard. Venku je tma a prší. Ano, řekla Bianca s úsměvem. Je to noc stvořená k procházce. Venku si Bianca vyhrnula límec. Bernard otevřel velký deštník. Pojďme se projít směrem k centrálnímu parku, navrhla Bianca. Bernard se zajíkl. Je to 13 bloků odsud a číslo 13 je nešťastné číslo. Neříkejte hlouposti, řekla Bianca. Jak tak šli, pršilo ještě víc. Najednou se Bernard zastavil. Poslouchejte, řekl. Mňau, to je kotě, řekla Bianca. Něco ho trápí. Počkejte, kočky jsou nebezpečné, mohli by nás sežrat, varovali Bernard. Tamhle je, řekla Bianca a ukázala před sebe. Pod schránkou sedělo malé oranžové kotě, které se tam schovávalo před deštěm. Musíme mu pomoct. Počkejte, slečno, pravil Bernard. Přikradl se ke kotěti. Dobrý den, vykoktal. Ty se ztratilo? Ztratilo a mám velký hlad, mňoukalo kotě. Toho jsem se bál, řekl Bernard a nervózně pozoroval ostré zuby a drápky kotěte. Kde máš rodiče? Zeptala se Bianca. Jsem sirotek, odpovědělo kotě. Musíme mu přece pomoct, prohlásila Bianca. Mám nápad, řekl Bernard. Pojď s námi. Bernard vzal Bianku a společně zamířili do siročince vnitřní čtvrti. Zaklepali a otevřel jim kocour Rufus. To jsem rád, že vás dva vidím. Kdo pak je tady ten váš kamarád? Zeptal se. Je to jedno ztracené kotě a je to sirotek, odpověděla Bianca. A má hlad, dodal nervózně Bernard. Mám tu misku s mlékem, řekl Rufus. Víš, potřeboval bych pomocníka. Chceš, abych tě adoptoval? Kotě Rufus se objalo a předlo blahem. Bylo pozdě a tak se Bianca a Bernard s Rufusem rozloučili. Já vám říkala, že dnešní noc je jako stvořená k procházce,